From Germany, competitor number 24, Steve Bettin. Let's go, Steve. Come on. Jetzt will ich mal die Deutschen hören. Auf geht's. Tak dalším naším závodníkem je Brazilec Eduardo Correa de Silva. Come in, please. Potles, ano.
Takže v roce 95 společně soutěžili s následujícím soutěžícím s číslem 27, Ralf Herget, taky z Německa. Come on, Ralf, let's go. Number 27, Ralf Herget, Germany. Co ist, proto jsi zobili in Deutschland? Protože je interesika tak oblíbená, se ptá. Because we are all crazy in Germany. Yeah? We are all verrückt, yeah. Říkám, že tam jsou blázni. Ano, přátelé, většinou vidíme v televizi paní Angelu Merkelovou, že jo, když se bývalí paní Merkel, a to byl Jane Kessia a tak ještě Angela Merkel, tak to asi, ne? Co to byl? Angela Merkel, když bych si jenom až sobat anšal. Já? Máš se chci přichádat? Že by byl rád, kdyby Angela Merkelová se převáděla v této krásce, no? Že by to nebylo bez zajímavosti. How a man looks like this 48 years. It's crazy. So next competitor. Yeah. It's a big one. I couldn't say anything about number 28. He's coming from the United Kingdom. James Flex Lewis. James Flex Lewis! Takže prosím vás, jediný český závodník soutěží. Kdo to je? Lukáš Osladil! Pojďme, Lukáši! A prosím vás, pochází z Moravy, ano? Thank you.
Lukáš Domák, proto ještě jednou pozbudíme. Lukáš Osladil. Ano, a říká Marku Sinou, že vypadá fantasticky. Na to myslím taky. Competitor number 30 is coming from England. His name is Lee Powell. Oh, wow, ten je veliký. Lee Powell, podívejte se na závodníka z Anglie. Číslo 30. Frédéric Savage, bonjour. Super, super. Je vous ai dit que je suis en train de faire un petit peu de temps.